V Rožnově mají jasno v tom, jak by mělo vypadat nové kulturní centrum. Odborná komise vybrala vítěze soutěže, do které své návrhy poslalo 13 týmů. Nejvíce zaujal návrh brněnské projektové kanceláře Archteam. pod vedením Milana Raka. Mezi požadavky města a bylo jednak nějaké obecné fungování této budovy, čili rozvržení velkého malého sálu, jejich propojení, nějaké další prostory. A dále tady byl požadavek na to, aby budova provozně měla co nejmenší náklady, což u této budovy by mělo být dosažitelné. A další z podmínek byl finanční strop. Opět znalec řekl, že je dosažitelný. Návrh hodnotil také znalec v oboru akustiky tak, aby prostory odpovídaly plánovaným akcím. Porota je v případě architektonické soutěže složená Vždycky z architektů, z nezávislé části, které je v té porotě větší část, a, a potom z menší části závislé, ve které byly zastupitelé za město Rožnov, a to jak koaliční, tak opoziční. A dále na rozhodování poroty byli přítomní někteří znalci, kteří neměli hlasovací právo. V místech, kde teď stojí Kino Panorama a v okolí by měl vyrůst kulturní centrum s velkým a malým sálem, k dispozici má být i atrium s možností zastřešení nebo prostor pro venkovní kulturní akce. Počít Počítá se také s promítáním filmu v jednom sálu, po případě pod širým nebem. Nejenom budova byla předmětem tady této soutěže, ale vlastně i pojetí toho okolního prostoru, napojení třeba na parkovací kapacity za poliklinikou, takže jakýsi urbanismus tady té městské části a vazeb toho, kde budou lidi parkovat, jak se budou pohybovat a tak dále. Termín zahájení stavby zatím není jasný. Je možné, že dokončení projektu bude trvat i déle než rok. Všechny architektonické návrhy na podobu nového kulturního centra budou k vidění na výstavě, která bude v pátek 27. ledna zahájena v kině Panorama.